Come with us and you will see. This is our town of Halloween. This is Halloween. This is Halloween. Pumpkins scream in the dead of night. This is Halloween. Everybody make a scene. Trick or treat. Takže bazén lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska jsou tu aktulky, jméno Halloween a jsem tady s Verčou a Tan. Ahoj všichni, já jsem Verča Sankem a vítám vás u dalšího videa. Verča taky natáčí na svůj kanál a Tania bohužel nemá mikrofon, má problém, proto nejsou vodní videa, proto ji nebudete slyšet, ale je tady s náma. Je v hovoru, takže nás slyší, ale bohužel nemůže odpovídat, má totiž, zlobila totiž, jo. Tan zlobila, tak proto. Když tak sledujte chat, protože jsme v groupu a tam ten bude psát, takže nějak se tam obyčejně koukejte. No, takže. Tady by měl být quest. Jo, tady. Tak pořád se tam dostanu. Jo. Tak. Pardon. Dobře, nebudu to číst. Nebudu číst, já jsem na to moc líná. Tak, hele. Tohle je můj první Halloween, já myslím, že moc lidí jako není, co má první Halloween, oh my god, duch. Duch. Já se těším, až to budeme to hledat. Kam jdeš? Pojď sem. No proto, on mi chtěl vzrhnout. Vidíš, jak tě nemá. On mi dá záhadný item, a co chce? Oh, on zmizel. Oh my god, invisibility. Yeah. Oh, tak třeba k tomu ještě. Já nevím, jestli to lidi slyšíte, já mám teda jako na hodně málo toto, ale... Tania, oh my god! prostě duch a zmizel. Jo no, chce si hrát na schovku, takže to N určitě hrozně moc půjde. Jo no, ale N tu bohužel není, protože prostě nemůže někde pryč, takže... Oh my god, čarovný klobouk! Boží klobouk do mojí sbírky. Klobouk, Tania má klobouk, Tania, všichni máme klobouk a všichni jsme happy. Happy. okej, není, to je hezký moc. Dobře, tak a teď, tady je nějaký modrý quest, tak se koukneme, co to je. Kde je? Jo, tady? Mám chytit jabka, jo. A to jako... To si děláš srandu, ne? To je závadý, jo. Enjoy it. Počkej, mám uzdu. Děláš si srandu. Kam to je zajímavý set. Děláš si srandu, to tak jako lovíme jabka, jo. No, asi je to každý den. Každý, jo jasný, takže místo toho, aby si prostě šla za nějakým tím, jako při narozeninách za nějakým tím lídrem, tak vylovíš jabka. Tady úplně ty otazníky neprej, co? Jako ne, prostě. Musíš lovit jabka, no jo. máš to tam? Jo. Kamo, ta úzda není špatná zase tak. Není špatná vůbec. křížky. Taky to nesnáším. Aha. Křížky. Asi kam dál možná. Ještě je u hradu quest, potom je quest v Golden Hills. A ten je asi nejlepší a nejočekávanější, takže tam půjdeme asi poslední, ne? Jo, jinak je to všechno, takže já to střihnu, než tam dojdeme, aby to nebylo dlouhý. Takže jsme tady a další quest je tady ta čarodějnice a vypadá, ta čarodějnice vypadá mač sexy. Jo no, ale docela se jim celkem povedla, jenom má takové... Prostě divná, dobře. Jo no, aj ve vole. Ujoštíš ten ksicht. Jsem se lekla normálně. Co máme robit? Jsem tak strašně ráda, že už je ten Halloween, to je můj první Halloween. Takže já mám slyšetko, ne? Jo, já vím, co budem dělat. Já ne. Jo, aha, já už vím co. Já jsem to viděla na videu. Já taky, Pac-Man! Jo, už jsem to načítala. Doufám, že natáčím, já nevím, jestli natáčím. Já natáčím. Já se to musím zkontrolovat. Ježíš, to je pak. Počkat. Takže jsem zpět, už jsem si to zkontrolovala, jestli vidíte tady nahoře FPSka, tak se omlouvám, já ale potřebuji mít jistotu. Já taky. Sakra. Zbíráme, mám jednu. A, duch. To je libový. Ustý. To máš, jo. Tak to jsem zvědavá, za jak dlouho to dohraju, jestli to vůbec... Duch. Oh, velká ta, já můžu sežrat, počkej, já můžu sežrat, ne, nebo nemůžu? Velká je. Mňam, aha, tak nemůžu. A už kurva. Můžu, už jdu na ně. Sežeru tě duchu, sežeru. Ne, nejde to, neskoušej to, ono to nejde. Aha, nevadí. To jsi asi jenom dočasně odolná, si myslím. Jo, když je tam imunity napsaný. You get immune to the ghost.
Prej, ne, neskouší to, sakra to nejde. Ne, ona mě ignoruje, že jo. Jako vždycky, no. Pohodička. Jako bys mě neznala. A když nás chytne duch, tak už to znova. No asi jo. Teď ti to řeknu. Ne, když jsi tady jenom někde zavřená. A co mám dělat? Jo, jasný, ono se to otevře. Prostě ti to zbrzdí čas akorát, no. Jak na to tak koukám. Takže můžu jít. Jak ta kamera se úplně to, hele, když kliknu na tuhle kameru. Jo, jasný, to je mapa, to je libový. Já nevím, kde jsem, ale. Kolik ještě těch dýní? Já jsem tady, já musím proběhnout, jasný. O, tady jo, jasně, já vím, kde jsi byla asi zavřená, já jsem teďka potkala takovou klec, takže už asi vím, kde jsi byla zavřená. Jo, přesně tam jsem byla. Už jí chytl, já jsem do něho přímo vběhla. Ne, nech mě. Já jdu hrozně blbě, já nevím, kam mám být. Co je tohle? O, to je dobrý, ta mapa. Tak kde ještě máma? Mám 42 těch dýní. To je cool, ta mapa. O, jaj. Ty kráso. Jo, tady jsou. Takže tudy. Duh. Já jsem skoro u konce, nebo musíme jako pozbírat úplně všechny ty dýně. No, 80 jich musíš sebrat, no. Ty kráso. Tady bude někde dů, že jo. Tak to bude na dlouho, jo. Hele, tohle to jako. Jo, no. Ty kráso, teď kdybych nevzala tu dýni velkou, tak mi sežere duch. Nebo se žere, prostě víte no. To. Tak a mladě dává teda. Jste jak rodiče. Dva tady prostě rodinu, no. U čeho je dělává? Je, u mě je dobrý, že já jsem musela počkat, než mi odejde tady rodina, protože ale já nemůžu, všude. Ale já nemůžu počkat, že mi nikam nejde, že jo. No, tak u mě v pokoji dělali televizi, že jo, takže. Ne. Duch dementní. Lidi za ty zvuky rodiny se strašně fakt oblouvají, ale to prostě nejde, když máte celou rodinu doma, jako to prostě nejde. Jo, a já jsem to chtěla natočit a jakože i snad a ten, takže... To si děláte prdel. Já mám ty dýně úplně někde v prčicích a... Jo, já jdu dobře, možná. Jo, asi je mám. Kde jsou ty dýně? Jenom pro info, ano, moje segra brečí, pokud ji slyšíte, ale je to jenom... Jo, tady, já jsem se blbě podívala. Jo, mám všechny. Kam mám jít? Já taky, jo, semenku. Find exit. Jej, semenku! Jej. Tohle je exit, ne? Jo, tohle je exit! I get it! Myslím, že Verča položila sluchátka, takže jsem tu sama stán. Set story. Takže, mám long drink. Jo. Tady jsou časy. No, teď jo. Nejhorší čas. Mám 3 minuty 23, tak jako já jsem to dělala poprvý. Já 17, pač. Počkej, to je jako... Not počkej, creep, to máme dělat jako znova. Are you kidding me? Tak myslím, že to necháme na jindy. To si udělám, protože potom, protože tohle to fakt ne. Kde mám Scarlet? Kde mám Rebela? Tady. Kde mám Scarlet? Uhněte lidi. Tak, a já se chci namaskovat, nevím, kde je Tan, nevíš, kde je Tan? Nevím, kde je Tan, já. Asi šla bez nás. O, set story, ona nás opustila. Ano. Jak se mám dostat ven? Na ty. Pojdeš na tuhle cestu? Pšt. Jo, aha, Tan, já to nemá ještě hotový, sorry. Jo, takže jsme zpátky a jdeme teď hedonický obchody. Prase. Žába, fuj. Kam já si koupím všechny? Hele, tady slepice, to koupíme N. Hele, dýně, to si asi koupím. Prase, ten kůň, já si koupím všechny. Hele, tady je to, já na to nemám takových prachů. Tady je fakt lepka. Tady je ta maska, jak měla Anne v té schovce. Počkej na svoji babičku. Vůbec jsem teď neutratila tisíc. Máš tady Maxa. Ta první maska je Max. Hele, kráva, to se ke mně hodí. Tak, a tady je druhý a to je oblečení. Tady je i kůň. Jo, já mám všechny. Tak víš co, ostatní lidi nejsou tak bohatý, já si asi koupím tu dýni. Kámo, kolik tohle stojí? Jeden? Hustý? Tak, teď se jde do druhého obchodu, tohle byly speciálně masky. O, Tania, lol, o, prostě ne. Prostě... Já nemám místo v tom. V tom. Ježiši, ta dekorace na toho koně. Já už ji mám. To chci. Ty bandáže, kolik stojí? Cože, to stojí? Co? Okay. Všechny věci si určitě kupovat nebudu, protože se mi všechny nelíbějí.
Asi tak. O, ale tady ten klobouk je dokonalý. Tu kostru si asi koupím, hele. Oh, mám konečně dokonalou úzdu! Jo! Mám úzdu! Na Scarlet. Mám úzdu na Scarlet. Tady ty ligy jsou zajímavý, ty si koupím. Ježiš, mě tady přikáží trošku ta holka. Jo, dobrý. A zelený se ty teda... Oh, tady ty bandáže za 50. Ajajaj. Za 50. Oh, to chci, to chci. Já to se jich nedočkám. Já, tohle je nebaví, to chci. Ježiš, ta zelená. Jú, ten klobouk, ten fialový, ten je cool. Kamo, ne, ani nevíš. Si budu šetřit. Ani nevíš, jak strašně utrácím a mám plný inventář. Ty jo. Ten kabát jsem si koupím, který úplně cool. Já nemám místo v inventáři. Takže teď jste viděli zrychleně, jak jsem si kupovala nějaký věci, je to celý vykoupený. Ty věci, co jsem to, jsem nechala prostě normálně, prostě jsou doma všichni. Hele, tady je Tania, já ji chci vidět. Libec, má tu dýni, to se k ní hodí. Takže. Nějak jsem to tady sestavila, ty věci, nevím, kde je teď Berča, ale koupila jsem si vlastně všechno z toho, co nebylo zelený, protože ty zelené věci se mi nelíbějí. Takže tak, a z těch duchů taky budou padat věci, takže to mám taky v plánu natáčet potom, jak hledáme třeba duchy s holkama nebo tak něco. Asi to bude jenom s hudbou, ale nebo tak... Kde jsi vzala ty šaty, Tanio? My jsme tady u toho obchůdku tam. Jo. Já si to všechno budu rozstřídit, já mám to bordel v inventáři. Aha. Měla jsem 6 000, teď mám už jenom 3. Set story. Dobře, ty Helen. Tak máš to? To máš Maxíka? Jo, jdem. Mně se strašně líbí tady to s tím pavoukem, vidíš to? Jo, taky mám. Tak jdeme. Půjdeme do Fort Pinty, tam by mělo být líčení. Takže opět střihnu. Takže lidi, už jsme tady, něco jsme našli, takže tohle to. Já vypadám jak Fiona, jak mám ty rudý vlasy, vypadám jak Fiona. Já nevím, jestli si chci koupit nějaký líčení. Ale ten upír je best, jo. Taky bledá. Já si vezmu toho kostlivce. Jistě, ty to říkám, ty já. Počkej, já jsem si kupovala svůj make-up, jo, ten je tady dobrý. Ale ta zombie, já fakt vypadám jak Shrek, jo. Přišela, zadupatý. V tom případě bych si měla vzít to skeletonový, moment. Mně se strašně líbí tady to pavučinový, i když mám arachnofobii, ale to nevadí. Nemám ještě ty bandáži by byly super, ale ty asi bohužel koupit nemůžu, no. Já bych musela čekat o další týden navíc na Shira a to vážně nechci. Takže. Tak jo, můžem teda jít dál, jo? Takže jo, zase střihneme a bude to poslední ten quest tam. Ne. Něco je? Ne. Pomoc, prosím. Já chci jenom ten quest, já nechci nikomu ublížit, prosím. Já musím do Winery. Já to jdu si dolů, no. Tak jo, takže jsem tady, konečně, už jsem se sem dostala. A teď jsem tady už konečně u toho blbýho piráta. A mám jít zpátky. Já myslím, že tohle to bude hodně s prostřihama, takže určitě čekejte střihy. Takže tak. Jo, tady krabice, super. Sbírám krabici. Ten kůň může uvíst. Ježiši Maria, chudák. A máme tady další konečně. Dobrý. No super, jo, no tak takhle tam určitě nebudu to pomalu docházet. Takže zase střih. Teda přes ty lidi na toho chlápám. Uni, prosím, děkuji. Tak co mám dělat teď na Scarrow Hill? Nečekaně, takže střih. Sea dogs. Jak to je všechno? Ty už to máš hotový? Jaj. Ty vole, to se dá až k Jasperovi, jo. Oh, čmajs, konečně jsem tady, jo. Čmajs. Oh, sleduju něco. Oh my god, sleduju nějaký dog. Cookie. Co?
My hledáme totiž jeho psa nebo něco takového, protože ten quest se jmenuje Bobův dog. Jo. To jsou jeho stoje. Pšššš. Od jeho sušenek. A vlastně. Jo, já sbírám sušenky nějaký. Jaj. Tam teď, jo, tady. Tam teď, tady. Tady. Pšti. Rob. Nic to tady nějak blbě probliklo, nějak ten les potom před chvilkou. Ah, to budu muset přeskočit, jo. Jedu snad nějaký rejc nebo co? Hele, čau, já jsem si říkal, že tam nejseš. Brr, Natália, vole. Já dávám něčemu neviditelnému najíst sušenek. Asi tomu chlapovi. Jo, tomu chlapovi. Sušenky. No, jsem si sušenky. Já ho mám, jak já budu ví, jestli děláš se... Počkej, to je duch, mám ducha. Jo, tak já vidím, já jsem si říkala, co to je furt za zvuky. On zmizel. Ne, tady je. Co ty se jde? No. Píše, taky mi dal pizzu. Tady je hodnej, co? Cookies, om nom nom. Prej, tady je hodnej, co? Jo. Kam ho mám odvíst? Musím zase za... Zase, jo. Takže zase střihnu. Konečně už jsem sem dojela. Jo, konečně už je tady. Jej. Kvěsty. Preboha. Ty kvěsty jsou nekonečný. No a máme jít zase zpátky, jo. Takže zase střihnu. Just... Change in the forest? Což je, něco se změnilo v tomhle lese. Jo, musíš tam zase jet, no. No ne, Natka. Ne ty, ale druhá. Už jsem tady konečně! Co? Co máš prohledat a říká, že se tady změnilo něco v tomhle lese, prej. Jo, je tady temná hudba, takže... A najednou se tady strašně zatmavilo. Hrozně. You found... Ježíš, já jsem našla nějakou holku. Jo, to musíš hledat, creepy. No. To bylo v to. Jo. To bylo v zprávách. Tak aspoň vím, co hledám, no. Nebo koho spíš. Já už to mám nalezený. Já teďka hledám. Jinak vím, kde je další duch. Je, čau. Já už ji mám taky najít. No, aspoň trochu nějak ty zvuky jsou slyšet. Ježíši Maria. Ježíš Maria, jak vypadá. Počkat. No dobrý, nahlasu trochu zvuky. To je zase moc. Já doufám, že mě přes ty zvuky jde slyšet, protože mám slabý mikrofon. Pokud ne, tak to hlad bude bez řeči, no. Ježiš, to je strašně divný, jak ona mluví. Jak ona mluví, no. To je nějaký strašilo. Ježiš, jak ona chodí, ty vole! A co, ona jde někam? Jak chodí? Just, I must have to je nějaká zombie holka, ne, ty jo. Ježiš, chudák. Maria, kam jde? Hej, já to mám slyším. Hej, tak já mám slyším. To slyšíš to ve videu aspoň. Tak to možná jsem. U mě nebo u nás. Myslíš, že ona koně vyvolá, než mě někam hledám, takže se to bude zrychlený, protože... Jsou to zlovené questy. A pojď se nevidíme. Ale jak bude, mě to si připomíná nějakou hrvou postavu, ale mě si spojil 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 nějakou hrvou. Jo, ale zase to je hlavně, když jsem nechala si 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 hlavně, když Ježiši, to je jak pomalá jízda v zoologický zahradě, ty vole. Máčkem. No. Čověm, já ráda chodím k čověm, jenom abys to věděla. Já ráda čoví. Co to je? Já to chci taky slyšet, proč mi nejde už atakovat s Morganama. Jaj. Je to, abych nás upoj. Protože mám jí zabrat nějaký zvěd. A nemáš nahoru to, když si dáš to rozdělení. Hele, duch, toho si vezmu, teď hned. Hele, nějaká slyška tady se válí. Okej, dáme pizzu, dobrý, dáme pizzu, okej. Já musím pro nějakou sochu nebo co? We are there, jsme tady, jo. Jsi divná, holko. Ty jo, já mám tu sochu a teďka... Oh, to je její medvídek, no, ne! Moje... Creepy medvídky, ne, prosím. Já už vím, co to je!
já vím, co mi to připomíná a nebudu to říkat, protože je to strašně strašidelný. Já vím, co to je, já vím, co to je. Creepy medvídek, to prosím ne, please, not creepy.